Děti se neumí bránit. Od začátku jsme slyšeli, že dětí se to netýká. Děti mají velmi lehké průběhy, bezpříznakové. A pak se najednou něco stalo. Já nevím, co se stalo, ale najednou, že se to hodilo na ty děti. Ta společnost hledá vždycky tu nejjednodušší jako cestu. A to je to, že když jsme to nedokázali jinde, tak pojďme to dát tady. Tady ty děti se nebrání. A ve chvíli, kdy máme i rodiče, kteří by chtěli bránit ty děti, tak v rámci povinné základní docházky se nemáte jak bránit. A nesměli nikam chodit, takže ten dlouhý čas, kdy ta škola byla zavřena, tak samozřejmě působila negativně pro ty děti. A některé děti se bohužel stáhly hodně do sebe, byly díky té situaci izolovány, opravdu i třeba v rámci těch rodin, že ani ty rodiny se nestýkaly ani s těmi nejbližšími přáteli. Takže to, co bylo pro ty děti hlavně negativní, byl ten čas, že to bylo všechno takhle zavřeno a ty děti se uzavírali anebo rezignovali, což je potom jako ten asi ten poslední fakt, který opravdu i teďka jako stále jako vidím, že některé děti jsou tak rezignované, že vlastně ani do té školy se nechtěli vracet, že už jim přišlo, že vlastně ani nemusím do té školy, že oni zjistili, že opravdu všechno můžu dělat doma, online a škola není nutná, přátelé nejsou nutní. Ty děti se vlastně tomu přizpůsobili, a v rámci nějakých svých obranných mechanismů, protože jinak samozřejmě jako být doma zavřený několik měsíců bez kontaktu, bez sportu, bez zpěvu, bez čehokoliv jiného, bez koníčku, a je samozřejmě pro ty děti jako velmi stresující. Já úplně jako nemám rád takové, jak se dneska používají, já to jako vysvětlím takových jako extrémních pojmoslových. Jo? Buď pomáháš sobě a těm druhým, si borec, si hrdina, a pokud to neděláš, si sobec. A to jsou strašně dva velké protiklady a vlastně kdo má jakýkoliv názor mezi tímhletím spektrem, tak to řeknu zase tím, jak se to říká, tak je odpírač. I když to tak jako ve finále není. A to je to, co já vnímám, že my vlastně takhle vytváříme uměle vlastně skupiny. Jo? Když se budeme bavit o těch dětech v té škole, tak místo, aby probíhala nějaká přirozenost, aby ty děti nad tím diskutovali, aby sami měli tu zkušenost, aby zjistili, že ten, který má jiný názor, tak vlastně není špatný člověk. Není to jenom negativně vnímaný člověk jako odpírač a teď to je jedno čeho. Ale že vlastně se ztrácí ta individualita a tak, jako se v pedagogice říká, že dobrý učitel najde i na tom nejhorším žákovi něco nejlepšího. A to znamená, že v tomhle tom se ztrácí ta obrovská individualita, že i když někdo má úplně diametrálně jiný názor než já, tak přece nemusí být špatný. A v tomhle tom je zase to riziko, že když ty děti nakastujeme, nenapadá mě jiné slovo, tak samozřejmě ty děti na to budou reagovat nejenom na to, co slyší v televizi, to, co slyší doma, ale oni to budou automaticky do těch skupin takhle jako vkládat a to je to riziko těch případných konfliktů. Protože ty konflikty já vydávám u teenagerů, především na sociálních sítích, kdy oni se mi svěřují s tím, že někde dali nějakou fotku z nějakého výletu, když byl nějaký lockdown, byli v přírodě, nebo a ti lidé slovy těch teenagerů hejtovali za to, že mají krev na rukou těch, jo, těch mrtvých v těch nemocnicích a přitom ten člověk byl s rodinou někde na výletě, být v jiném okresu a ta nevraživost, ta agresivita, ta konfliktnost, to je to, co si myslím, je potřeba nějakým způsobem utlumit. Že potřebujeme budovat ten respekt, tu toleranci i k těm jako jiným názorům. Že ono to není černé a bílé. A je to opravdu o tom, že ty děti takhle můžou vnímat, že buď to je černě, nebo to je bílé a já s tebou nebudu diskutovat, protože ty jsi z té jiné skupiny, jiné kategorie, té horší. A to je to, co mě na to mrzí. A ti teenageři se potom cítí jako velmi špatně, protože oni pod tlakem té skupiny těch vrstevníků si řeknou, já tohle to nechci zažívat. Já půjdu a já se nechám naočkovat, protože já jsem vlastně jediný z té naší party, který má na to jiný názor. V tu chvíli je potřeba s těma dětma se bavit o tom zcela otevřeně. Není úplně v pořádku, že se testuje ve školách na půdě školy. Měli bychom určitě věřit vašim rodičům, že nebudou porušovat nějaká pravidla a dělejte si to doma, je to zodpovědnost jako těch rodičů. Nebo v tom, že když se cítíte, a teď se vracím k té tělesné integritě, když se cítíte zdraví, nemáte teplotu, nemáte žádné příznaky, věřte i svému tělu.
že snad nebude potřeba se dalších 5 let testovat, když se cítíme všichni zdraví. Pokud se někdo cítí ohroženě, tak klidně, ať ty testy si doma dělá 3x denně, ať klidně nosí ty roušky i v těch školách. Pokud ta rodina se domluví s těmi dětmi, tak má určitě i důvody, jak jim to vysvětlit, proč. Jo, jako já si myslím, že to jsou děti, které by i přišly do té školy být s těma respirátorama i s těma testama, tak vlastně přijdou s tím, že my jsme se doma takhle dohodli, mě to rodina takhle domluvila a já jsem v tom pohodě. A to dítě vlastně v té skupině nebude nic řešit, protože to bude ta tolerance, ten respekt, že OK, to neznamená, že ty budeš jíst v tom rohu v té třídě a já budu jíst v tom druhém rohu, nebo že nemůžeme společně cvičit, protože bychom se zaprskali. Jo, takže zase se vracím tomu, že mi tam chybí jako to, aby jsme ty děti učili naslouchat té protistraně, respektovat ten jeho názor a tolerovat ho. A nesnažit se přemluvit, že já mám tu jedinou pravdu. Abych mohl nějakým způsobem si být jistý, tak potřebuji právě že ho naslouchat té protistraně. A to je to, co mi asi i chybí i teďka v té společnosti. Bohužel teď i mezi těmi dětmi, kdy to je tak jako vyhrocené, mezi těmi teenagery více, nenaslouchají si. Oni žijou v určité sociální bublině, ať jsou to sociální sítě a jiné věci, a jsou to bubliny proti bublinám, když to takhle nazvu. Jo? A ta diskuze prostě tam není, ale není se jim moc co divit, protože oni to vidí vlastně i v té společnosti, i v těch jiných debatách, kdy nejsou opravdu 3 odborníci, kteří mají 3 názory. Oni si všichni podporují, vidíme v médiích pořád stejné lidi a není tam nikdo, kdo by řekl, hele, já to vidím jinak, je to můj názor, každý se zažijte podle sebe, možná, že za rok změním názor, ale pojďme se o tom teďka bavit. Jo, takže to je to, co mi tam chybí, ta diskuze. Takže pokud bychom měli něco s dětma dělat, tak určitě je netlačit jenom do jednoho názoru, ale pokud narazíme na druhé lidi, naslouchejte jim, vyslechněte je. A není důvod je nenávidět. Není důvod je nazývat odpírači. Pojďme je nazývat jako lidi, kteří mají prostě jiný názor. Pokud se cítím ohrožený, tak se chraňme, určitě. Jo? A já si myslím, že to je to důležité, že nějakým způsobem bychom měli předat i zodpovědnost těm dětem sami za sebe. Já si myslím, že nás ty děti kolikrát jako velmi překvapujou a měli bychom se od nich učit. Ale pokud oni žijou rok a půl, něco slyší v rodině, z televize, z médií, tak samozřejmě oni jsou tím naším obrazem. Jsme tím vzorem. A teď je otázka, jestli chceme být tím novým vzorem v rámci té nové normality, že nespolehej na to, co ti říká tvoje tělo, ty jsi nemocný. Jo? To si myslím, že je to velké riziko, aby jsme tak nějak jako rezignovali na nějakou tu svou vnitřní integritu, že vlastně já teďka, mi někdo musí říct, jestli já jsem zdravý. Jsou opravdu jedinci, kteří nechtějí. Jo? Z toho důvodu, že to necítí. Buď ten covid měli, a zvládli to a cítí se dobře, nebo ten covid neměli a necítí se být ohrožení, protože to všichni v rodině měli a oni to neměli, tak mají proto nějaké svoje důvody, proč ne. Oni jsou vyloučeni. Oni jsou vyloučeni. A oni nejsou ti hrdinové. A teď jako je otázka, že jo? Jako my používáme slovo, že jsem přijel dneska do Prahy, zde je východ pro hrdiny. A já jsem si říkal, a kdo je... Co je vlastně jako kdyby to slovo hrdina? Hrdina je, jestli je hrdina ten, jako kdo se jako obětuje, kdo něco prostě jako dokázal, kdo jako vlastně si jako něco ubral u sebe a dal to jako těm druhým. Jo, teď jako, co je to slovo ten hrdina? Takže vlastně, jestli ti lidi se fakt jako obětovávají jako pro tu společnost a můžeme je nazvat jako ti hrdinové. A teď si vemte, že teenager přemýšlí sám nad sebou. Proč tu jsem, co tu dělám, jaký je můj smysl, co mám v životě dělat, vztahy, rodina, tu jsem si nemohl vybrat. Já můžu být hrdina. To je ono. To mi dává smysl. Takže vlastně oni i někdy, když začnou přemýšlet nad sebou a nenalézají, jako, co bych teda jako mohl teďka v tom teenagerovském věku, a teď slyším, buďte zodpovědní, buďte hrdinové, zachraňte. Já bych šel. Já si myslím, že to je velmi lehké jako tomuhle podlehnout. A ti lidi, kteří nad tím přemýšlí jinak, tak jsou bohužel vyloučeni. Já nechci používat tyhle ty slova, ale mě nenapadá zase nic jiného, než že ty děti se staly v určitou chvíli určitým rukojmím. Pokud se mám zodpovědně rozhodnout, tak já vždycky říkám klientům, tak to není buď a nebo. Pokud se zodpovědně rozhodnout, tak musíte mít minimálně 3 varianty, abyste se mohli zodpovědně rozhodnout. Protože pokud máte jenom 2, buď půjdu nebo nepůjdu, tak to buď vyjde, nebo to nevyjde. Je to 50-50. A proto já vždycky říkám, pojďme hledat 3. variantu. A když najdeme 3. variantu, tak většinou najdeme 4. i 5.
A to je to, že pokud tam není ta diskuze, pokud nemám i jiné informace, pokud nenaslouchám i té protistraně, nebo to, že někdo říká o nějakých jako rizicích, tak si troufám říct, že to není jako zodpovědné rozhodnutí. Já se otužuju, chodím do sauny, jím zdravě, mám pravidelný pohyb, pestrou stravu, včetně nějakých doplňků jako vitaminů. A nikdy jsem nějak jako nestonal, tak já jsem vlastně ten nezodpovědný. Já vlastně nemám zase věřit sám sobě, že já buduju svoji nějakou tělesnou, fyzickou, psychickou integritu a já sobě nemám věřit. A vlastně ano, v rámci té kampaně já jsem ten nezodpovědný. Já nejsem ten hrdina. A pokud jako, jo, jako v rámci té manipulace to funguje tak, že pokud já vlastně využívám buď to slabost toho druhého, anebo využívám, že jo, tu sílu nebo tu dominanci svou, abych někoho přesvědčil. A tohle to je manipulace. A pokud jo, už jako to závání nějakou manipulací, tak to určitě není správně. Ještě když bychom se bavili o těch nezletilých. Jo? Takže já si myslím, že to není o tom, tohle to je opravdu přesvědčování. Tohle to není o tom, pojďme se o tom bavit, tady máte možnosti a je to určitý nátlak. Protože pokud jo, se bavíme o tom, že tady budete mít, a ono se o tom baví, cestovatelská vakcína, vy máte výhody, vy máte benefity. Tohle to zase není zodpovědné rozhodnutí těch tří variant. Co máte, buď budeš mít výhody, nebo nebudeš mít výhody. Trvá to hodně dlouho, lidi to přijali a mám z toho strach, jak to dopadne. Protože zase, pokud se objeví někdo, kdo má trochu jiný názor, a teď neříkám ten extremistický, ale ten někde mezi tím, tak je to špatně. Jo, takže ona jako opravdu ta obava z toho změna toho kolektivního vědomí, že to je nová norma a teď si myslím je ten čas, aby jsme si řekli jako můžeme to připustit a dopustit, že to takhle dopadne, protože my jsme vlastně připustili a dopustili, že ty děti byly zaokrouhlým rok doma, izolováni, bez sportu, bez koníčku, bez zájmu, bez všeho. Přibrali x kilo průměrně na dítě, to vidíme všichni, že to jako nemělo dobrý efekt, ale to jsme my ale dopustili a připustili. A to je to, co si myslím, že bychom neměli připustit a dopustit, že vznikne nějaká nová normalita, že vlastně nemůžeš dýchat volně, protože ohrožuješ druhé, i když se cítíš zdravě. Jo? Zase, pokud někdo se cítí ohrožen, ať o sebe pečuje jakkoliv, já s tím nemám sebe menší problém. Když přijde ke mně někdo do ordinace s tím, že potřebuje se chránit takhle, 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 v pořádku. Já chci, aby se ten člověk cítil u mě bezpečně a já to absolutně respektuju, toleruju a nemám s tím žádný problém. A to je to, co si myslím, že je potřeba i tak nějak jako v té společnosti opětovně budovat, aby jsme neměli strach vlastně jako říkat, jako, co je nám přirozené, v čem se cítíme dobře, co nám vlastně není příjemné a tak, aby jsme každý pečovali sami za sebe a když budeme všichni zodpovědní sami za sebe, tak vlastně vybudujeme i tu kolektivní zodpovědnost. Dneska ti lidi mají strach to sundat. Trvalo to rok a půl. Spousta lidí by už to sundalo, spousta lidí to nosí pod nosem, to znamená efektivita je asi nula. A oni to stejně nesundají, protože mají obavu z těch lidí, kteří na ně budou hnusní, zlí, nadávat jim a nikdo nechce, že jo, aby na vás někdo byl zprostý, když jdete s mladým dítětem do obchodu, tak ho nechcete tomu vystavit. Takže to je zase to, že my tomu jako podléháme, aby jsme třeba někdy ochránili i ty děti, protože nechceme vystavit určitým konfliktním jako situacím. Jo, takže to je to, že ti lidi mají nyní možná daleko větší obavu a strach to třeba někde sundat, protože to zavzali, že to tak prostě jako je. Říká se to, mělo by se to, asi se to má. Jestli to je efektivní, neefektivní, když prostě se nedodržují ty základní pravidla, dotknu se toho, odhodím to, měl bych si vzít nové, neměl bych to vytovat z kabelky, z kapsy. Je to takový jako stereotyp, který jsme se naučili a ono to dobíhá. Dobíhá a čeká se na to, kdy někdo řekne, stačí. Stačí, jako není to potřeba, kdo chcete, pokračujte v tom, my vám věříme, že se dokážete o sebe postarat, buďte ohleduplní těm, kteří to nosí, buďte ohleduplní těm, kteří to nenosí. Za tu dobu, co to trvá, tak z toho odpadla taková ta diskuze těch protistran. Že už ani ti odborníci
si nesednou s tím odborníkem v rámci té vědecké diskuze a jako to je tak, jak já vnímám jako tu opravdu tu validní vědu. Jako jak jinak se dobrat k závěru, než vzít si lidi těch různých názorů a pojďme o tom jako debatovat odborně, věcně, fakticky. A potom pojďme dát nějaké to rozhodnutí, že ti lidi jsou kompetentní k tomu, jako se chránit jako sami. A to je to co tady není. Jo, to znamená, že nikdo nechce vzít tu zodpovědnost za ty lidi, protože by vám psali na té sociální síti, že máte krev na těch rukou, kdyby náhodou někdo umřel. Na něco, na cokoliv. A to je to podle mě, proč ti lidi jako se bojí jako k těm rozhodným řešením. My vidíme, jak to jako funguje. Ono se to zruší, pak se to opraví, dá se to znova. Lidi se v tom ztrácí, tak jednodušší to prostě jako dodržovat to, co obecně je tady jako sděleno. Skončíme pozitivně. Nicméně jako naděje umírá poslední, že se říká. Já si myslím, že to je jako hodně důležité. Jo? Zase nechci mazat med kolem pusy, protože to, co jsme tady zažili, jsme nikdy nezažili, doufám, že nikdy nezažijem. A já tak nějak jako čekám, že ti lidi jako fakt jako jsou zodpovědní. Vždycky budou lidi, kteří jako kašlali na pravidla, na zákony. To bylo vždycky a bude to. Ale těch lidí je tak málo, že si nemyslím, že by nás jako měli celospolečensky ohrozit. I v rámci té školy. Jo? Takže já si myslím, že nás to může jako posilit v tom, aby opravdu jsme si více naslouchali, více debatovali a nějakým způsobem se poučili z toho, že pojďme jako si sednout k tomu stolu a debatovat s těma protistranama, protože to je to, co mi tady chybí. A já si myslím, že řešit ty věci jako velmi striktně, dominantně, autoritativně fungují, ale fungují krátkou dobu. Jo? V rámci autoritativního vedení všichni víme, že to funguje, že ti lidi dokážou udělat neskutečné výkony, ale pak se to zlomí. A já nechci, aby se to zlomilo. Já doufám, že do té doby, než se to zlomí, že vznikne nějaká validní debata, vzniknou nějaká obecná doporučení, že se předá důvěra těm rodičům za ty děti a že opravdu začneme každý u sebe. A to je jedno, jak se každý rozhodne. Ale že to bude zodpovědné rozhodnutí v rámci nějakých x variant a ne, že buď to uděláš tak, nebo to uděláš tak. Z toho bych měl strach, pokud to takhle bude pokračovat, že někdo bude zvýhodňován a někdo znevýhodňován. Pravda je jenom jedna. Pravda je vždycky jenom jedna. Otázka je, že lidi si myslí, že každý má tu svoji pravdu. Ale když bychom šli do podstaty věci, a to bychom asi tady tu diskuzi museli mít hodně dlouhou a více možná jako i filozofickou, do čeho bych se nechtěl pouštět, ale všichni víme, že pravda je jenom jedna. Ale to, když se dozvíme tu pravdu, to je otázka, jestli to bude za rok, za 10 let, za 20 let. A někdy je to o tom, že já říkám jako těm svým klientům, jako, co se stane, když se nedozvíš tu pravdu.